videjka, dneska tady máme další videjko z Minecraftu a dneska, je tady se mnou Bozy. Ahojda! A dneska si zahráme další escape mapu, která se jmenuje Error, která v podstatě bude takhle docela dost zajímavá, protože jsem tak koukal, tak by nás tam měl někdo snad hackovat, takže hej, Bozy, nehackoval tě někdy někdo? Bozy? No? Nahackoval tě někdy někdo? Já jsem spustil. Já vím, no. No, na Robloxu kamo. Proč jsme malí? Čau, Biacho! Nazdár! Kamo, co to je? Pelký mrňousové, ne? Tak čau, tady. Ne, kam zdrhaj zase, bože. Ok, lidi, a samozřejmě, pokud se vám videjko líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby řekněme, já nevím, 800 lajků, bylo by to vážně super. A už se jdeme rychle do toho dát a jdu za tím trpazíkem Bozem. Kamo, tady jsou ty schody, ne, to nejsou schody, to jsou úplně žebříky. Wow, to hustý. Pacha díra, kámo. Aha, já jsem myslel, že ní mám skočit právě. Jo. Ok, tak ne no, tak fajn, fajn, dobře, tak jo. Schválně, kámo, to nepřeskočím, jo, já to přeskočil, wow. Se docela divím. No já taky. Ty jsi něco zváčknul? Jo jo. Prosím jsme zpátky. Tamhle se nám to otevřelo. Já jdu první. Nice. Ne, já jdu první. Co ti jáš, kámo? Počkej, jo tady. Ne! Nazdár. Jsi tam vylezl. Dobrý. Já jsem za tebou. Jsem trošku spadnul. Ach jo. No jo, parkour no. Jo, dal. Kam? Co se děje? Create the given color, combine colors if you must. Červená. Modrá. Žlutá. Aha, jasný. Modrá. Počkej, co? Nebo co? Co jsi zapazl zás? Já vůbec nevím. Ha! Jo, kámo, já vůbec nevím, co jsme taky, udělali, ale prostě... hlavně, že jsme to zvládli. No asi, co se sakra jako děje, a hlavně odkud utíkáme, mě zajímalo jako... Kam jdeš, počkej, co něco tady dole? Podnám ze školky. Co je tady? No fakt jsme úplně dneska jakový trpaslíci prostě jak ze školky, no. A učí nás babička Granny. Ano, přesně tak. Hej, tady nějaký parkour zase. Tam je čudlajs. Aha. Ach jo. Nice! Teď nevím, kdy jsme přišli. Jsem se nedostanem, možná na druhou stranu. Tady ne, ne, to jsme přišli. Tam no, jak seš asi. No. Tady nic. Tak tudy, tak vlezem do portálesu. Ne, tady tudy, já vím co, pojď nahoru, jo, no, tady, pojď tady tudy, jak jsme byli, tam musíme před... Jaha. Dobře, tak... Kámo, ty jdeš skákat? Jo takhle, musíš počkat. Jo, jde, co? Dobrý, mám to. Jo taky. Jako trapák, no hrdně. Ježiši Kriste! Co to sakra je? Já nevím, jsou úplně amatéři. Čus. Ježiši Marie. Problém je to akorát, že já nevím, jak se máme dostat dál. Tady tady bychom se nějak měli dostat nahoru, ale fakt jako nevím to... jak. Nebo možná tady něco teda? Kam? Něco, že by tady jsme mohli najít možná? Tu mapu nenávím. Tady není. Já ji mám rád, ale je to fajn, jak nemusíš tam chodit, je to tam. Počkej, my musíme tady tudy, jestli jsme kokosové. Ježiši Kriste. Ale mám to, disco. Pod zemnou, jo, pod zemnou, pod zemnou. Tady jsem, dej to sem. Do tohohle, do toho jukeboxu. Opět si, že jsi open? Tady ne, do druhé díry. Tady, jo. Wow. OK. Co máme tady dál, kámo? Já nemám meč, proč máš to ty? To tam jenom jeden, já se zasloužím, já jsem větší bojovník. Hele, Luke! Cože? Dej mi ho, kámo, dej mi něco. No, jeden šíp ti dám. Jaký jeden šíp, vyvíš všechny? Ježiš Maria. K čemu ti jsou sakra, hej? Toho. Ne! Ty krása, co to je, tak nějaký boss battle? No, my jsme spíš malý, víš, takže nám to přijde boss battle. Jako, co to je? What? Ne. Zap to kámo. Odráží na tebe, jak se to zdá? No, jestli ty šípy odrážej. Na tebe. Okay. A ne, no. Neubírá ti to. Tak umřeš teď nebo zítra. Zabij ho, dělej. Wow, nice. Co to je za dědu? To seš ty, ne? Ha!
Umří, kokos. Kamu zabil, já ho nemůžu zabít prostě, já nevím. Kamu, tady je ten blbej damage, já to nesnáším. Tak mi to dej, no tak nic, no tak dobře, no tak si to nech, hej. Oh, něco se nám dál otevřelo. Něco tady jsem viděl. Nic. No. To víš, jo. Nebo něco tady? Taky ne, tady jenom hraje ta hudba. Možná, jestli nemáme skočit asi na ten pressure plate. Ne, kam už nechci tady. Já to nesnáším. Jo. Nice. Já no, jsme velký. Nice. Dobrý, díky Razo, když jsme se zvětšili. Ok. What? Co? Co to je? Tak jdem. Počkej, co tady to za to? Co to udělalo? Pane, děkuju. Ne. Už jsme zase malí. A teďka si nedokážu hýbat, kámo, s tím blokem. No ježiš, to bude puzzle kráva tohle. Já vím co. My musíme na 100% udělat nějakou cestičku, takže my počku půjdeme na iron, ano. My si musíme udělat cestu, aby jsme se mohli někam dostat. Už mám pocit, že jsem to rozbil, kámo. Ne. Ne, ty jsi to rozbil. Zkus to teď. Skoč na to. Na ajo, ten, ajo. Iron, že já bych tady v tom... Tak ne, no. Ne. To jsi šel pocit, že jsi to rozbil, kámo. Nerozbil, fakt tady musí být nějaká to reset. Reset. Jo, je tam. Doufám, že ne celý mapy, ale. Jo, dobrý. Bylo pěkně na prd. Kámo, já si myslím, že to na 100% asi má být někde tady. Ne, no. Kam by to jenom no tam, tam potom jak jsme šli, že jo, potom bludíš, jo. Myslíš? Podle mě, jo. No a kam by to tady šlo? Já, no tam to musí někam jít. Počkej, no. Tady vůbec nic není, že jo? Oh, to je čestka! Oh, magma blok, můžeme to položit na redstone lampu. OK, počkej. Kámo, tak to dej k tomu, co, na redstone lampu? Ježiš, what? Sorry. OK. Takže zase velký bude, dobře. Na redstone lampu je kde? Redstone? Tady? Kámo, tady to železo se mi nezdá. No, super! Tak to se mi asi nepovedlo. Dobře, počkej, já jdu pro ten magma blok. Kámo, už asi vím, No, a já teda? Jo, já už vím, počkej, zase reset, ale. A proč? Protože... Musím jít na střechu. Nehýbej s tím, musíš to dát semhle. No. A takhle půjdem skákat. Jo, můžeme na to vyskočit. No jako malý, že jo, a pak vyskočíme nahoru. Ale já to šipka. Můžu položit, já to můžu položit jenom na redstone lampu. Aha, řeknu, ne? What? Já jsem to říkal. Já vím. Počkej. Tak tady bude ještě nějaká redstone, ne? Něco. O to právě jde, že já to nemůžu. A tady máš redstone lampu. Tady. Ale jinak jako mě nic jiného nenapadá a tam nahoru to je blbost podle mě, takže. No nahoru ne no, nahoru určitě ne. Hej, ale kam by to mohlo, tamhle nahoru, tamhle nahoru ne. Sem na 100% taky nemůžem. Co se stalo? Aha, počkej. Že to prej můžeš vidět jenom pokud seš malej. Aha. Nám stačí tamhle kámo, čemu to vodice, vidíš to? Tam je žebřík, ale my to jako velký nevidíme. Takže my když to posuneme sem. Takže jsme feťáci? Jo. Čuč, když to posuneme sem a teďko budeme malí, tak teďko my tam můžeme prostě jít, hej? Čuč? Tam vyskočíme? To vím celou dobu. Jo, jasně, no, pohoda. Tady jsi, aha, můžu se vyměnit. Čuč, bum. Ty jsme asi velký. Jo. To je nice tohoto, to se mi líbí, jak ty můžeš prostě se takhle měnit. No, feťácký. Bozi běž dolů, prosím tě, jo. Proč? No, běž. Ty mě nechceš? Tak já tě nemůžu hitovat, to je špatný. A proč mám jít dolů? Co jsi zjistil? Jen tak. Jasně, tu víš jo, zdrhneš mi. Počkej, jen přemýšlím teďko kam a jak. Počkej, my se teďko dostat. Jasně, tady bude na 100% někde nějaký žebřík. No, my jsme teďko tady. Je tam, no. Tak jsem to zase podělal, no. Bozi, klasik. Reset. Ne, kam to se reset všechno. No. Reset, počkej. Ne, zůstaň tam.
Jestli se to resetne celý, tě zabí... OK, no. Jdeme! Už dáma, pojď. Ne, počkej, musíme to pronést. Teď musíme být zase jako velký, ale... Takže to dáš do té díry zase, ale. A teď zase, no, ne. Tam. Kam, já jdu sem. A běž. Kam? Jakoby... Já tady budu, abys to sem mohl zalézt. Kam to mám dát? Posuň to jedno sem. Aha, dobrý. A teď to posouvej dál. No, yes! Aha. Posuň to, počkej. Bum. No, počkej, musíš, musím se dát pozor. Musíš přemýšlet, no. Sem. To je u tebe no, problém. To my neumíme, co? No. I u tebe. No, posuň to. Yes! No! Jsme tam! No, je. Nice! Dobrý. Je to jak pár v rohlíku. Dobře. To jsem nečekal takovýhle přirovnání, ale v pohodě. Dobrý, můžeme nahoru? Naštěstí jo. Tak, a co tady? I hope you got another magma block. No, to je tady dole, jak jsem tam byl, takže to tamčko zajdu znova. OK, mám ho. Kam s ním teda? Sem, protože ty ho posuneš, dívej, jo? Ty ho posuneš takhle semhle. A uděláš toho. Nice. Tak, možná to posunu ještě ke mně. Jo, já jsem zákaz, jsem to podělal. Dobrý, drám sem. Ne! Ne! Já jsem ho viděl tam, přísahám, že jsem ho viděl tamhle. On byl tady, mě se to buglo a on se teleportoval. Počkej, posuň to, ještě to v pohodě, ještě to v pohodě. Jo, okay. Teď to můžu podělat. A? Tak, sem, tak, dobrý. Kam tečko, jo. Máme to, yes! Easy peasy, lemon squeezy. Tak teda nevím, kdo nás tady teda prej hackuje, nevím, protože jsem tam nějak četl o tom, že prej... No, bohužel něco by se mělo stát. Jo, musím vidět, jaký hack. Přeskočíme, joha. Prej, že já tady napsáno, že máme se split up, máme se rozdělit možná? A jo, už to chápu. Jo, teď? Jak tady mám ten žebříček, vidíš to? Vidím ho, no, kámo. Aha. Okej. Běž skákat. Do! Dobrý, jdu na žebříček, malej. Můžu, dobrý. No. Fakt děkuju! Proč jsi už skákal? Já jsem neskákal, to odteleportovalo pryč. No. Dobrý. Dobrý, co teď? No, znova. Okej. Dobrý, já ti řeknu, co tady dál, jo, nice. Máme to? Jo. Yes, dobrý. Oh. OK, no tak to bude trošku složitý. Ne, nebude, dívej, sleduj. Dívej, jo, sleduj. Ti ukážu trik, sleduj. Dobře, stále sleduju. Jdeme. Jej, jdeme rychle. A to je prostě super, jak se můžeš zvětšit na toho obřího. To zlobe. Já jsem chtěl říct obří. Doufám, že to vytanzuješ. Díky. OK, jsem teda někde dál, ale hej, co máme dělat? Čudlík. Jo, tady, jsi slepej. Mrkev! Co to je to zatím? Jo, to je ten... ne, to není dispenser. Oh, nice! Co to je? Vážně. Vážně, kámo. Tam rybě. A few moments later. Tak dobře no, tak budeme chvilku teda čekat, než pozy tam tady chytí rybu. Protože momentálně fakt jako nevím, co jiného máme tady momentálně dělat. Asi je to cílem, dát tu rybu tam do toho, co to je kámo, dispenser nebo co to je? Nevím. Later. Tak mi to dej, dej mi to. Ne, dej mi to. Potřeba. Ještě jen tak napadlo, jestli to nemáme, tak to asi nemáme. No jasně, jasně. Čemu by to? Ne, kámo, já vím co. Víš co? Tak ty seš vážně retard, čum. Ne, tak to... Čekej, já se tam hlavně musím trefit, jo? To bude trošku. Ne, dej mi to. Nedám ti nic! Ne! Díky. Ty vole, dej mi to. Dej mi to. Čekej. 75 years later. Ježiš, ty seš... Jdeš na první pokus, sleduj. Jo. Ty...
Yeah. Chci vidět, kámo, jak to dáš na první pokus, sledu, jo? Sledu. Se rozcvičuješ nebo co? Mhm. Aha! Tak to jsme ten prut ani nepotřebovali! Aha! Ježiši! Nebo, co to se to, to nejvtipnější, že abych tady mohl dělat chytrý, že jsem to chtěl celou dobu, ale já jsem se tam chtěl skočit, abych si mohl, abych mohl tam z toho chyt. Jsi dement. No jako ty pomoci, hey. Až kdybyste byl, kamo ne, tady je jich hodně. Kamo ne. Ale to je v klidu, ne, to prostě bych to. No a ty nevíš, co chceme, počkej, musíme se podívat, co vidíme. Musíme se podívat, co vidíme. Já bych to dal prostě sem, že jo, jako tak čáru, nazdar. No však jo, to co dobu říkám. Ne, neříkáš vůbec nic, ty čáro jedna. Jake! No, asi to mám, kámo, schválně se přetvořit. Bože, pomalej. Šup. Já jaký pomalej, já se značím, ty si nedělal nic. Jasně, nevím, kdo tam zjistil, že to má přeskočit. Já. Aha, já jsem někdo tam půl hodiny chytal pressure plate prutem. Nech mě. dobře, udu se tam. Dobře, tak. Escape successful, okay. Vyhráli jsme. Pokud jste dokoukali až sem, napište, že jsme idioti, protože jsme chytali pressure plate. Ano, napište to tam, protože to je, nebo spíš napište, že jen bozy, jo, díky. Kámo, ale prvně, prostě jsem idiot, já, že já tam půl hodiny chytám prostě jeden blok vody a vole, chci chytnou rybu. Pak ty tam do půl hodiny skáčeš s prutem a zeď prostě přeprutovat, jo, a pak já tam omylem vyskočím nahoru, jo, a zjistím, že ach, jo. Ale v klidu, prosím tě. Hrozný tohle. Hlavní je, že jsme to dali, ne? Easy peasy, lemon squeezy, jdu spát. Ok, lidi, to bylo díbat asi všechno z toho videa, doufám, že se vám video líbilo, pokud tě hoďte like, my se uvidíme někdy příště, když tak u dalšího nějakého escapeu nebo nějaký jiný další Minecraftový mapy. Nebo, jedu, nebo třeba u dinosauru, chápeš? Ne? Ne. Ahojda! Tak, je mi 10, čus! Já jsem ti rozuměl, je mi 10, čus. Ty jsi debil. Proč mi furt nadáváš, mě vůbec znáš, rád hněbe. Jak začneš točit Roblox, tak ti začnu uznávat.